Takže čau lidi, vítám vás u tohoto videa a tohle video je taková normální vlčí hrdinka, druhá část. To je Andy. Kdo to zase je? Můj syn. Tak ať se jde víc spát. Jo. Můžu jít to dál? Ti se víc spát, roztišně ze spánku. Sorry. No, proč si podpálil ten dům, proboha, co ti to zase napadlo? Nevím. Když si tak říkám, já se jdu umýt. Ten kluk je divný. Ups, já jsem v záchodě. Ha. Tak já znova noc. Drrr. Už se suchá. Super. Ups. Tak my už půjdeme, jo? Andy, No, jdeme tak domů. spáde bohem. Ahoj. Nazdar. Proč jsi mi řekla nazdar? Nazdar. OK. Ti se potnout. A už se ti potnout. Já jdu na délku. Vyšváhni. O, to je boží. Pěkná návštěva, že ano, Niky? Jo. Vypni to, korňa už. A jo, pro boha. Já jdu pryč. Lojden. Hej, ty mě zase vyhazuješ. Ty se na půlce postele. OK. Pojď za mnou. Tak co, Segra, co budeme dělat? Já nevím jak ty, ale já bych si za něco hrála. Ale co? Chci někoho do party. No jo, ale když jsme jenom my dvě, to je trošku těžký. Nebudeme se podívat na tamhle tu sochu, co je tamhle tím směrem. Tak jo. O, to vypadá jak já, to jedno. Sakra. Proč pořád padáme? No, tak. A jo, to fakt vypadá jako ty. A nevím, kdy by byl tvůj otec, tyjo. A kdo je ten nakreslený vlk? To je hezký. Víc, Segra. Segra? Kde jsi, Segra? Kam se zasměla? Jo, ty jsi tady, ty nejsi vůbec vidět na tom bílém. Proč to zrovna musí být na přechodu? Proboha. O 2 hodiny později. No čau Andy. Čau Denise. Prej si zapálil barák, jo? Jo. A proč si to udělal? Už se mě na to ptá druhý člověk. Tak sorry, no. A fakt, proč si to udělal? Už se mě ptáš po druhý. Jo, bože.
O 5 minut později. Tak jdem domů? Asi jo. Asi jo. Co budu dělat? Dám si pustit telku. No jo. Pam pam padam pam pada pada dadam. Ram pam padam dubi dubi dam. Ram pam padam. Slyšíš to taky? Já už stánu. A vy už byste taky mohli po dlouhé době stát. Musím třeba někam projít. A co ty? No, au! No, jdeme. Ram pam padam am dubi dam. Ram pam padam ram dubi dam. Mě to nebaví. To musím vyspat. Musíme jít něco ulovit. O 3 minuty později. Já musím jít pryč. Čau. Čau. Už jdu. Hele, Zlato, ty jsi něco ulovila? Tak ne asi, pojďte se najíst. Mami, co máme k večeři? Pojďte se najíst. Mami, kde je Lulu? Lulu šla ven. Aha, a jak to, že o tom teda nic nevím? Nevím. Nikdo mi nerozumí. Není fér tohleto. To je život na nic. Nikdo mi prostě nerozumí. A jako... Teď já říkám prostě, že prostě jenom půjdem nahoru. Ne, to všechno musí být tvojím. Ani domluvit mě nenechá. To je hrozná ségra. Co skoro dělat? Možná, že už mě něco napadlo. Paní s dítětem. Dobrý den. Dobrý den, chlapče, co si přeješ? Mohla byste prosím dojít k tamhle tomu? Já jsem si tam něco zapomněl, ale jistě. Ahoj. Neboj. Srhej. Moje dítě! Strhej. To je jediný krásl. Andy! Pojď, miláčko, jdeme ti to. No, to asi nedám, ale dobrá. Proč pořád žiju? Jo. Proč pořád žiju a nic mě nebolí? To by mě teda zajímalo. Zase otravit. Flejte, jenom tráva. Kdo mě to sleduje?
Já mám takový nějaký blbý pocit, že mě někdo sleduje. Ale kdo to jenom může být? Sakra, kdo to je? Je tu někdo? Haló? Je tu tak je tu někdo? Kdo to byl? Kdo to byl? No já, to jsem byl já. Proč mě sledujete? Koukám, jak se trápíš. A proč? To by se ráda věděla, co? No, asi jo. Ale já ti to nepovím. Kam jste šel? Kde jste? To bylo divný. No nic tu domů. Vyspím se a snad to bude lepší. Bože, kdo to klepe. Dobrý den. Dobrý den. Co se stalo? Neznáte náhodou tohoto muže? Andy! Vy jste jeho matka? Ne, pane bože, ne. To není můj syn. To je syn mé kámošky. Mohli byste jí, zatím vám ho nechám, mohli byste jí něco vyřídit? Teda její syn nějaký paní počmáral dítě a ještě se sám podepsal. Dobře, pane policajte. Naschledanou. Andy! Pojď. Buď tady. Běž třeba se podívat za holkama. Musím? Jo! Čau. Nazdar. Haló. No, co je? Mám tu tady s tebou tady chvilku bejt. Nechceš jít za ségrou? OK. Já si třeba se prosím. No. Co se děje? Tvůj syn tady byl u nás policajt a myslel si, že jsem jeho máma, protože jak tady byl minule ten druhý policajt, takže on mu dal tuhle adresu. No a co se stalo? No, že jo, tvůj syn nějaký paní počmáral dítě a je to vtipný, ano. A ještě se podepsal. Hned si pro něj jdeš? Jo, OK. Tak ahoj. Čau. Andy, tvoje máma to zjela. Bude tady, pro boha, já tu nejsem. Ahoj, to zase můj syčák udělal. Zase nějaký paní počmáral dítě. Andy! Čau. Čau, mámo. Nazdar. Čau. Proč jsi to zas udělal? Proč se mě na to vždycky ptáš? Protože chci vědět důvod. Co ti to zajímá, půjdeme domů. Počkej doma. Ahoj, tati. Ahoj, dcerko. Ups. Takže tohle bude asi pro dnešek zas vše. Nech mě! Nech tu holku!
Tak tohle bude asi pro dnešek teda vše. My se s vámi loučíme a česák!